Tuky teď a tady v nás. V tukové tkání je vlastně archiv našich emocí. Je tam voda, je tam různá hmota a je to opouzdřené tak, aby to nedoléhalo do vyšší nervové soustavy. Většina žen se odmítá se svojí tukovou tkání, ale jsou to jenom emoce, které jsme tam ukládali, když jsme měli nedostatek péče, pozornosti nebo jsme se cítili být málo milovaní a opečovávaní v rodině. Tam se založil systém ukládání potraviny do zásob, do péče a pozornosti, i protože nám to šlo vlastně přes ústa. Je to pořád element levé ruky. Žena, matka, rodina, péče, pozornost a důležitost. Žaludek, slinivka, slezina. To znamená jídlo, to, co vám jde do žaludku. A slinivka vlastně má trávící enzymy, které rozhodují, co se stráví a jakým způsobem. Pocity, že nejsme důležití a milovaní, když jsme dítětem, způsobuje, že si dopřáváme příliš mnoho radosti a prožitku ústy a jídlem. Tím nahrazujeme tu péči a pozornost. Dáváme si péči a pozornost jídlem. Potom se obalujeme, chráníme nebo zviditelňujeme a vlastně prvotně nepřijímáme svoje emoce, nedůležitosti, samoty, opuštění, malého významu, především pro matku, může být ale i pro otce. Hromadíme ty tuky, které zase nepřijímáme, věnujeme tomu potom negativní pozornost, takže tuky rostou. Je potřeba to tělo začít mít ráda, uvědomit si, že je to jenom archiv emocí. Tyto emoce uznat a přijmout, plně si připustit, nedocenění z dětství, ale už v tom nežít. Začít to energeticky rozpouštět, to znamená ale, že projdete přes vědomou mysl, vzpomínkami na to, jak zoufale osamocení a opuštění jste se cítili jako malé děti. Může to přijít přes sen nebo přes symboliku. Pokud máte přílišné filtry v prodloužené míše valorové mozku do vyšší nervové soustavy a nechcete si ty emoce připustit, bude se vám hubnout nebo tvarovat obtížněji. Je proto potřeba s odvahou jít do pocitů, které vznikly v dětství. A začít mít to tělo rádo za to, že nás tak chránilo, co všechno s námi vydrželo. A s radostí a láskou začít ty tuky odbourávat místo s odporem.